Ahoj, tady Petr a vítám vás u dalšího videa. Není snad telefon, na který jsme udělali víc videí a článků než Honor View 20. Nespočet zmínek ve čtvrtečních livestreamech, první pohled z CESu, globální představení z Paříže, no ale konečně teď jste se dočkali, protože recenze tohodle modelu právě začíná. Rok 2019 sice teprve začíná, no ale já už upřímně trochu přemýšlím o výrazném finalistovi na mobil roku 2019 z oblasti designu. Ano, tak strašně moc a nepokrytě se mi líbí design Honoru View 20. No a ono to není jenom o těch zádech, která sice dostanete s tím nádherně vygravírovaným Včkem jenom u té varianty 8256, no ale ono je to i na tom předním panelu. Protože nevím, co se mi líbí víc, jestli jsou to právě ty záda, no a nebo to, že View 20 je prvním telefonem v Čechách, na Moravě i ve Slezsku, který má tohleto, co ani vlastně nevím, jestli to má oficiální jméno, ale nikdo tomu neřekne jinak než průstřel v displeji. Tak jak byly loni totiž moderní telefony s nočem a telefon bez noče už nebyl trendy, obávám se, že do půl roku budou telefony s nočem za Zenitem, no a tenhle ten průstřel, ten bude trendy letos. Pokud totiž chcete mít v mobilu přední kamerku, tak někam ji umístit rozhodně musíte. Teda za předpokladu, že nechcete vysouvací telefon, jako je třeba nedávno recenzovaný Magic 2, také od Honoru. No a pokud přetvoříte noč jenom do průstřelu, dostanete zase větší plochu displeje a hlavně vejdou se vám tam všechny potřebné notifikace, včetně procent zbývající baterie. Apple. Když odhlédnu od designu a vezmu to trošku ze stránky použitelnosti, tak opět nemám výhrad, teda téměř. Telefon se skvěle drží, ani moc neklouže, tlačítka jsou tam, kde mají být, včetně fakt brutálně rychlý čtečky otisků prstů, kterou můžete nahradit stejně rychlým odemykáním obličem. Moje jediná výhrada směřuje k nalepenému sklu z továrny. Hrana skla je totiž nepříjemně ostrá, řeže do ruky a výřez kolem přední kamery je širší než samotný výřez displeji, no a opticky to tak onen průstřel tak trošku zvětšuje. Pokud by to však vadilo někomu stejně jako mě, tak sklo se dá samozřejmě lehce sundat. IPS-kový 6,4 palců velký displej, Full HD plus rozlišení, perfektní pozorovací úhly, dobrá čitelnost na slunci, tak takhle si jednoduše představuji dobrý displej ve své cenové kategorii. No, pár recenzí na internetu si stěžuje na takzvaný backlight bleeding, to znamená nestejnoměrné podsvícení. Tohle se projevuje hlavně na bílém pozadí, tady kolem toho průstřelu, a upřímně vám řeknu, že ano, je to trošku vidět, ale pokud se na to nesoustředíte, nezačnete to prozkoumávat jako já teď při recenzi, nebo vás na to někdo neupozorní, tak asi si toho vlastně ani nevšimnete. Po hardwareové stránce tady kompromis jednoduše nenajdete. Telefony Huawei i Honor jsou totiž osazovány vlastními procesory Kirin, no a ve View 20 je ten nejnovější Kirin 980 s parním chlazením, který dosahuje v AnTuTu hodnoty kolem 280 000 bodů. Na tom si zahrajete úplně všechno na maximální detaily. Na český trh se dodávají dvě varianty, 6128 za 14990 a 8256 za 16990. Je tedy na vás, jakou variantu si zvolíte a kolik místa v telefonu potřebujete, protože slot na paměťovky tady jednoduše není. No a teda tím pádem platí víc jak kdy jindy, než dvakrát měř a jednou řeš. No a vlastně ještě jeden rozdíl tady je, u té vyšší kapacity je gravírování s tím Včkem, takže už při položení telefonu na stůl, třeba v baru, poznáte, kdo jakou variantu View 20 má. Častý dotaz míří i směrem na notifikační diodu, ta tady je ve sluchátku, i když je bohužel dost malá. Co naopak telefonu chybí, je jakýkoliv stupeň voděodolnosti nebo stereoreproduktory. Aspoň, že ten jeden repráček tady je a hraje skvěle. Škoda těch drobných nedostatků, protože když si vezmeme v úvahu cenu telefonu, stereo repráčky a vodeodolnost by zde asi být měla.
aspoň že zdířka na 3,5 mm jack tady je a pro Honor tradiční infraport pro ovládání televize či klimatizace taky. Po softwarové stránce telefon pohání Android 9 Pie s vlastní nastavbou Magic UI, no a z raketové rychlosti odezvy prostředí jsem byl opravdu mile překvapen. Teď už ale pojďme na foťák, protože ten mě obzvlášť zajímá kvůli novému čipu od Sony. Zadní 48 megapixelová kamerka má úctyhodných 48 megapixelů, no a možná se tedy začínáme vracet zpátky do doby, kdy se všichni honili za co největším počtem megapixelů na stejně velkém senzoru. Nevýhodou příliš mnoha megapixelů totiž je samotná velikost jednotlivého pixelu. Pro zajímavost třeba u Huawei P20 Pro je jednotlivý pixel velký 1,55 mikrometru, no a tady u View 20 je poloviční, což může mít právě negativní vliv při nedostatku osvětlení. Pokud vám tohle to nic neříká, nevadí, představte si, že třeba máte stejně vysoký 10-litrový kbelík a 20-litrový kbelík, který postavíte na déšť. No a protože 20-litrový kbelík zabírá daleko větší plochu, tak pozbírá do sebe více vody. Ekvivalentně k tomu větší pixel do sebe samozřejmě pozbírá více světla a o to jde přece u fotografie především. Honor však na to jde tak trošku od lesa, no a zapojuje hodně postprocessing. Pokud tedy nutně nepotřebujete 48 megapixelovou fotku a zvolíte standardní nastavení 12 megapixelový, Honor vlastně spojí 4 pixely, neboli 4 ty kbelíky v jeden. Přesně na tomhletom nastavení byste foťák totiž měli nechat. Pokud mermomocí chcete 48 megapixelový snímek, je lepší telefon dát na stativ, protože právě kvůli malým pixelům telefon exponuje fotku daleko díl a to je důvod, proč občas bývá při focení z ruky ta fotka lehce máznutá nebo tmavá. Za tohle se totiž ani není potřeba na Honor nějak zlobit, protože tohleto je fyzická vlastnost čipu. Stačí si jen zapamatovat, že na ultra snímek 48 megapixelů fotit spíš ze stativu. To jsem tak se trošku rozpovídal, no ale on je tenhle ten čip novinka a bude letos přicházet do daleko více telefonů. Kdybych měl v rychlosti přímo porovnat, rozhodně se jedná o nejlépe fotící Honor za dne a i v nočním režimu. Tam se kvalita přibližuje až skoro k P20 Pro. Když jsme u toho srovnání s mateřskou značkou, celkově se foťák kvalitou řadí zhruba někde mezi P20 a P20 Pro, čemuž konec konců odpovídá i cena samotného přístroje. No a pak jsou tady ty featurky, jako je počítání kalorií, 3D sense kamera, třeba pro hraní podobně jako na Xboxu Kinect, ale to jsou takový gimmicky, který využijete třeba jednou, no a pak na ně, ale úplně asi v klidu zapomenete. To daleko víc využijete připojení tohle telefonu pomocí speciálního dokoupitelného adaptéru, kam připojíte myš, klávesnici a vlastně máte v kapse tím pádem přenosný počítač, podobně jako má Samsung svůj DeX. Jestli chcete odkaz na ten kabel, tak si tady klikněte nahoru anebo bude samozřejmě dole v popisku videa. Zpátky ale k tomu foťáku a tentokrát k přednímu. Ten se dá krátce shrnout do krátké věty. Průměr své kategorie. Kdo z nás ale vlastně čeká něco úplně extra od předního foťáku? Já teda asi moc ne. No, pak je tady ještě video, na to bych málem zapomněl. V tom nikdy Huawei ani Honor tak jako moc neexcelovali, no a vždycky se soustředili právě hlavně na fotky. Takže tady to zůstává při starém normální klasický průměr. K dispozici je 4K video při 30 snímcích za vteřinu s elektronickou stabilizací a ku podivu, to ve 4K vypadá líp než ve Full HDčku. I když jsem ke konci zmínil pár negativ foťáků, tak všichni víme, že dokonalý telefon prostě neexistuje. Jde jenom o to, jak moc se ten, který telefon ideálu přibližuje. No já musím bez obav říct, že tenhle ten Honor si mě získal úplně na plný čáře. Určitě existují i lepší telefony, ale také jsou za úplně jiné ceny. Tady si troufám říct, že Honor za uvedenou cenu uvařil skvělý mix přesně toho, co uživatelé chtějí, no a nebýt ekosystému Apple, který mě drží u iPhoneu bez obav, by tohle byl asi můj další daily driver. No, i když vlastně já mám asi dva telefony, tuším.
No tak jo, tak já to jdu vyměnit.